upřímnej, samozřejmě ten organizační, za který zodpovídáme. Ta sportovní čekali jsme trošku víc. Nějaký částeční úspěchy byly, bohužel ne takové úspěchy, jako byly v minulých letech. Máte už nějaké první srovnání, první čísla, jak se třeba na té návštěvnosti oproti roku 2010 podepsala neúčast Zdeňka Štybara? Tak určitě ta návštěvnost trochu klesla, samozřejmě je to ideální, ten fanklub nepřijel, i další jeho fanoušci z Belgie, ale já si myslím, že včera jsme měli 11 000 diváků, dneska odhaduju přes 20 000 diváků, takže si myslím, že ta návštěvnost že byla odpovídající a myslím, že ta atmosféra že byla fantastická. V roce 2001 v Táboře 6 medailí pro český cyklokros, v roce 2010 2 tituly. Letos to vypadalo, jako kdyby se lepila smůla na paty vlastně ve všech kategoriích. Tolik pádů, tolik technických problémů jsme snad nikdy neviděli na jednom mistrovství u českého týmu. Já bych to neřekl, že to je jenom smůla, samozřejmě asi budeme muset si něco racionálně udělat a vždycky, když jsou neúspěchy, tak se proto musím udělat, aby to se zlepšilo k lepšímu. Ale třeba v té elitní kategorii je potěšující třeba to, že nejlepší českou dvojicí byli jezdci, kteří debutovali mezi elitou, že to vlastně ještě v loni byli 23, že jo, Michal Boroš, Paprska, to jsou kluci nadějní, já si myslím, že je třeba s nimi pracovat. Uvidíme, jestli zůstanou vůbec v naší republice, jestli nepůjdou do Belgie. Já si myslím, že to jsou kluci nadějní a že opět ten český cyklokros pozvednou tam, kam patří. Ty časové rozestupy, kdy se mistrovství koná v Táboře, se neustále zkracují. Teď to bylo vlastně hned po 5 letech. Jaké máte ohlasy? Je to ocenění toho opravdu, že v Táboře umíte zorganizovat skvělý šampionát? Tak samozřejmě, když jsme ho dostali poprvé, tak to byl velký boj. Pak už se čekalo jenom na nějaký interval časový, aby to nebylo hned za sebou. A Mezinárodní federace nás chválí ale aby jsme se nechválili, že jo, samozřejmě. Nás hodnotí jako jeden z nejlepších pořadatelů, takže tím pádem jsme se dostali do tohle elitní skupiny. Děkuji za vaše postřehy a my už vám teď nabízíme rozhovor s čerstvým mistrem světa, vlastně nejmladším v historii kategorie elite. Matěj van der Poel u mikrofonu České televize a zeptám se samozřejmě na ten závod i na ten dojezd, ve kterém vypadal trošku emočně Matěj van der Poel. Matěj, you look very emotional in the finish lane. What were your thoughts? What you think about your father, who also won the World Championship? How big of a moment was it for you? Yeah, it was enormous. It was just a moment that I realized that I became world champion in the elite category, and it has been my dream since I started with cycling, and it's an incredible feeling. Can you tell us about the decision to start in the elite race? I think it was the best decision I made so far. In Hoogheid last week I had a lot of confidence for today, and I never had a big gap, and I kept on going on a very technical race, and I tried to make as little mistakes as possible, and I just increased the gap. Matěj, thank you very much and congratulations to Rainbow Jersey. Přeložím, co říkal Matěj van der Poel, čerstvý mistr světa, tak říkal, že tady v té cílové rovince mu vlastně hlavou probleskly všechny ty myšlenky, že si uvědomil, co dokázal, že se stal mistrem světa, což byl jeho sen od doby, kdy nasedl na kolo a začal se cyklokrosu věnovat stejně jako jeho otec a že pro ně bylo fantastické, že vlastně dosáhl toho, co on, že se stal mistrem světa. A ptal jsem se právě i na to jeho rozhodnutí startovat v elitní kategorii, byť je ještě jezdcem do 23 let. Říkal, že to bylo nejlepší rozhodnutí v jeho životě, že už po Hocherheide se cítil hodně sebevědomý a chtěl to předvést právě v Táboře, věřil si na ten start mezi elitní konkurencí a dokázal to prodat. Říkal, že tady byla ohromně náročná trať, snažil se udělat co nejmenší počet chyb a že mu to vyšlo opravdu tak, jak si přece vzal. Martine, díky tobě za tvoje postřehy během 660. světového šampionátu a věřím, že příštím roce to už bude znovu zase s medailemi pro českou výpravu. Díky, Martine. A děkujeme vám za vaši pozornost a znovu připomínám, že letos budete moci na obrazovkách České televize sledovat v přímých přenosech světové šampionáty i ze všech olympijských cyklistických disciplín. Takže na viděnou.